Čus. Zdar. Zdar. Čus. Čau. Jdeš ke mně do studia? Jasně, že jdeš do studia. Přesně fotit tady takhle? A než to budeš někam dávat. Ne. Hele, můžu na nás rozsvítit trošku. Krásný. Myslíš, že to je v pohodě? Jo, myslím, že takhle v pohodě. Jsi v klidu? Jo. Ty vole. Víš, co nejhorší? Ano. Že jsem se na tebe vůbec nepřipravil. To vůbec nevadí. jsem neměl A o čas. čem se, takže tušíš, o čem se budeme bavit, nebo ne? No, něco, počkej, kam Nebo to možná bude tohle- freestyle? Je freestyle celý tohleto, protože jsem to vlastně udělal tady před 20 minutama, takhle jsem to tady To naštěvoval. jo, to já myslel spíš jako ten formát, jestli to má prostě nějakou strukturu, která Hele, se bude opakovat, strukturu nějakou- nebo prostě u Ne, každého ne, hosta to je jenom nechci, jako takový nechci. přátelský povídání. Chci si s každým povídat o něčem, co je jemu bližší. OK, Ale všechno se bude motat kolem focení, natáčení videí, dobře, sociálních sítích a podobně. Mhm. Jo, já to možná nejdřív budu muset uvíct trošku pro lidi, dobře, co se koukají. ano, Proč jsme tady v autě? ano, Protože jezdím za hostama a když host nemá nějaký studio nebo nemáme kde to natočit, tak chci být takhle mobilní v autě. A pro ty, co to nevidějí a jenom to poslouchají třeba na Spotify, tak sedíme v autě, takže pokud ten zvuk je malinko třeba horší, budu to teprve ladit, je to úplně první test. Ještě si to tady šoupám a vlastně můžeme jít na to, že jo? ano. Dave, představ se nám. Kdo seš, co děláš nejradši za fotky, za videa? Dobře, já jsem David Schwarz, na Instagramu používám jméno Dave Define. Nejradši fotky, videa se ptal, jo? Dobře, tak... No, ty jsi kameraman, fotograf. Ano, Co se cítíš lomeno víc? režisér. A já si myslím, že teď se určitě cítím víc jako režisér, kameraman. Takže tak jako do filmu, do v reklamy. posledních 2 letech, ano, spíš do reklamu, do filmu jsem nezabředl. Klipy děláš, jo? Věnoval jsem se jim hodně dřív, teď jsem si od toho dal trošku, nechci říkat pauzu, ale určitě jich dělám míň, není to jako můj zdroj obživy. Je to něco, co dělám, protože chci, protože si to vyberu, protože třeba s tím daným umělcem mám, nevím, jsme na nějaký podobný jako notě, proto do toho jdu, ale není to něco, co bych potřeboval dělat každý měsíc, abych si vydělával peníze. Takže určitě se to omezil a teď se jako věnuju víc jiným věcem. Chápu. A já jsem trošku odbočil na to té první otázky, co teda nejradši děláš? Nebo nejvíc? No, nejvíc a nejradši je asi rozdíl, ne? Hele, Tak co děláš nejvíc já myslím, a co že, děláš nejradši? já myslím, že v poslední době se asi nejvíc věnuju věcem okolo sportu. Jo, vlastně i my dva se spolu potkáváme na nějakých projektech, ať už to je třeba MMA, nebo ať to jsou věci, co se týká Sportinvestu a vlastně českých ženských reprezentací v různých sportech, tak tomu myslím, že se věnuju v poslední době asi jako nejintenzivnější. Ten Sportinvest, jsi říkal, to je sportovní agentura, která zastupuje různý hráče, kluby, něco takového. A co pro ně teda děláš, nebo u jakých sportů se motáš? Jo, já jsem součástí projektu nazvaný XX8, což je vlastně soubor ženských kolektivních sportů, který by měli šanci dostat se na olympiádu v roce 2028 v Los Angeles. A tam děláš? Výroba vlastně všemožného kontentu. Vyrábíme profilové fotky, které potom se dají vidět na různých letkách při zápasech, nebo i na billboardech po Praze, všude po republice. Různý třeba malý dokumenty děláme. Takže malý i větší focení a natáčení. Ano, přesně tak. Jo. S tím, že já tam zastřešuju tak jako produkčně, kameramanský, někdy si třeba něco zarežíruju. A jako režisér kdy tě to napadlo dělat tady to, jako odbočit od toho, že jsi začínal nejdřív samozřejmě s tou tvorbou a kdy jsi jako odbočil, nebo kdy tě to napadlo Začít jako víc režírovat, jo. nebo produkovat i jako produkce a celkově to jako domlouvání, že jo? Tak ty děláš, ty máš jakoby svoji firmu a prostě máš tam i nějaký nájemný fotografy a kameramany a prostě si produkuješ. Tak. Hele, já si myslím, že to bylo velmi jako přirozený proces, kdy jsem si vyzkoušel spoustu částí té jako výroby, že jsem nikdy nedokázal úplně sedět jako zadkem na jedné židli, že bych si řekl tak a moje jako integrita je fotograf a jsem jako 100% fotograf a to je to, co dělám a to, co budu dělat furt, ale furt jsem vlastně zkoušel ty jako jednotlivý profese, jo? To znamená, zkoušel jsem točit, zkoušel jsem stříhat, zkoušel jsem fotit, zkoušel jsem grafiku, ve všem jsem se tak nějak jako trošku hledal a zjistil jsem, že
dokážu velmi rychle do těch jednotlivých odvětví jako proniknout, ale nikdy jsem jako nešel úplně tak jako do hloubky, abych v tom byl jako nejlepší v té jedné věci. Takže zjistil já to jsem, trošku znám, mám to hodně podobný. No a přitom mně přijde, že ty jdeš jako hodně do hloubky, co se týká té fotky. Co se týká fotky, protože ta fotka mi je nejbližší, ale taky jsem tam udělal nějaký web, nějakou grafiku, sestříhám, natočím video, ale nejsem v tom dobrý, protože v těch věcech nechci jít do hloubky. Takže docela chápu vlastně, jak to máš ty. A takže v tom režírování ses našel, že máš jako od všeho kousek nadhled? Nebo... No ano, přesně tak. Že tím, že jsem se vyzkoušel každou část té profese, které jsou třeba jako důležitý pro to složit nějaký větší dílo, než nějakou jako nějaký one-man job, tak jsem zjistil, že vlastně nechci být úplně zase ten generalista, který prostě jako od všeho dělá trošku, ale nic z toho není moc dobrý, tak je dobrý být jako celý třeba nad tím a ty věci dávat jako nějaký směr, třeba kreativní. Jo, tak jsi vlastně jako trošku nad tím, trošku do všeho vidíš, nic jako neděláš exekutivně jako na 100% a právě proto si k sobě musíš přizvat nějaký lidi, kteří ti s tou věcí pomůžou. A pak samozřejmě to pro tebe může být i docela dobrý v tom, že ty řekneš, já mám tenhle nápad a pak je tam dalších 5 lidí a každý ho může trošku přetvořit ten nápad, no jasně, nebo je to kreativní jako týmová práce. Určitě. Jako prostě vím, že když já nevím, dělali jsme třeba vánoční kampaň pro Megapixel a já prostě vím, že když tam nepůjdu jako na to sám, ale budu tam mít tým lidí, každý bude dělat svoji specifickou činnost, budu tam mít kluka na světla, budu tam mít kluka na kameru, budu tam mít kluka na zvuk, tak každý tomu přinese něco svýho a díky tomu to dílo bude jakoby o dost lepší. Nějakou novou kampaň, nebo co jsme dělali spolu? To jsme dělali spolu. Teď mluvím o té, co jsme dělali spolu. Jo. Jsme s Davidem dělali kampaň na Megapixel, teda David dělal kampaň na Megapixel a mě tam pozval jako fotografa, takže David si režíroval. Já bych to vždycky mohl najít nějaký obrázky, protože do YouTube verze budu dávat i nějaký takový jako sem tam průvodní videa nebo fotky, takže ty si... To já ti klidně poskytnu. A ty máš licenci na použití máme. Takže. Jo, já mám jako storíčka. Takže ty si tam vlastně... kolik nás tam bylo na takovém reklamním natáčení, který bylo celodenní téměř? Ano. Vlastně můžeme rozebrat to, jak vypadá takhle modelově to natáčení. Tím, že já o tom trošku vím, že jsem tam byl, tak to popiš. To já si myslím, že co se týká, abych odpověděl na tu první otázku, tak co se týká štábu, kolik tam bylo lidí, tak ze strany naší produkce, tak to bylo nějakých, teďka nechci kecat, nevím, 7 lidí třeba, to znamená režie, kameraman, osvětlovač, asistent, maskérka, stylista a fotograf. Takže 8 lidí. 8 lidí bylo vlastně ve štábu, plus samozřejmě tam byl někdo za klienta, který vlastně že sedí u odkuku. Tam byli 2 lidi, ne? Tam byli 2 lidi, vlastně za klienta, za Megáč, tak tam byli 2 lidi, kteří si hlídali, aby ty všechny obrázky šly podle nějakého treatmentu nebo scénáře, který jsme si dohodli. Prostě pro lidi něco jsme natočili, oni to zkoukli, nebo vyfotili, oni to zkoukli, řekli, jo, tohle se nám líbí, pojďme to dělat takhle, jako úplně jako takhle na hrubo, aby... Tak, akorát je to vlastně hodně zjednodušený, protože takhle by to mohlo vyznít, že jsme jako šli na plac a vlastně to byla nějaká improvizace. To samozřejmě tak není, všechno jako podobný kampaňový spoty jsou jako dopředu připravený, je jasně udělaný scénář nebo nějaký storyboard, který je rozkouskovaný tak, aby to stopážově sedělo, jo, protože že pro marketingový účely každá ta věc má nějakou danou stopáž, já nevím, jestli se na Instagram prostě používají, že 15 vteřinový storíčka, na YouTube se používají nějaký 6-sekundový bumpery nebo 30-sekundový verze, tak ty v každé té verzi potřebuješ ten příběh odvyprávět vlastně jako celý, aby tam byla ta pointa, jo, ať máš jakoukoliv délku. To znamená, že nelze vlastně jít na plác a až tam jako vymýšlet, co se bude dít. Proto je potřeba si jednotlivou délku i těch jednotlivých záběrů už předem promyslet, co se v nich bude odehrávat tak, aby to fungovalo. A když teďka mluvíš o těch sociálních sítích, že každý ten klip musel být jinak dlouhý a to samý musel být odvyprávěný v 10vteřinovém i v minutovém klipu, tak přesně. Tak vlastně teď mě napadá rozlišení. Já to zhruba tak nějak vím, jak se to natáčí, aby se to dalo použít na storíčka, na výšku, aby se to dalo použít prostě 1:1 ve čtverci anebo 16:9 v televizi. Jo. No tak je to samozřejmě čím dál častější požadavek, že vlastně z jedné produkce je požadavek na co nejvíc výstupů kvůli formátům. Samozřejmě pro kameramana je to jako čím dál složitější, protože ono to není jako vždycky úplně jednoduchý komponovat tak, aby to bylo hezký ve všech formátech. Takže při natáčení se používají takzvaný
guidelines, nebo jako prostě nevím, jak to popsat. Jsou to prostě takový čáry v obraze, který nám určují ořezy těch jednotlivých obrazů, tak aby se takže se podle toho musíš jako orientovat. Takže podle toho se musíš orientovat. Aby ten obraz byl v těch místech, kde zhruba bude ten ořez pak nějaký do různých formátů. Tak, přesně. Jo, vlastně jako nejlíp se nám osvědčilo, a to můžu jako doporučit, pokud máte kameru, která točí takzvaně OpenGate, vykryje vlastně celý snímač, to znamená, netočí 16:9, ale točí stejně, jako vám vlastně fotí fotoaparát, to znamená 3:2, tak doporučuji, to je vlastně asi jako nejverzatelnější formát, z kterého se nejlíp jako dělá všechno. Jo? Takže pokud máte takovýhle foťák, který to umožňuje, tak určitě doporučuji. Vím, že teďka z bezzrcadlovek to určitě umí Fujifilm X-H2S. A když se teda podíváme dál v té reklamě, v tom konkrétním dni, jak byl dlouhý, já už to teda nepamatuju, no je to před rokem, se to dělalo to vánoční kampaň. Ano, dělalo se to loni před rokem. Ale celý den jsme tam byli, nebo jenom nějak odpoledne do večera, do noci? Byli jsme tam celý den od rána. A za ten jeden produkční den jsme schopní vyrobit, dělali jsme 2 spoty po 30 sekundách. Takže vlastně vyrobili jsme za ten jeden den jsme vyrobili minutu materiálu. Dejme tomu jako v té finální fázi. Samozřejmě natočili jsme víc záběrů. Plus jsme nafotili. Plus jsme nafotili k tomu tu kampaň. Jo. A tomu produkčnímu dnu, že samozřejmě připadá i jako nějaká jako příprava. Jo, to znamená, není to vlastně jeden den na place, ale už ta samotná lokace se třeba den dopředu připravovala jako fyzicky, to znamená, dělali se tam nějaké dekorace, zatmavovaly se okna, protože jsme točili přes den a potřebovali jsme udělat vánoční večer. Samozřejmě tomu probíhá nějaká produkční příprava předtím, to znamená, zhruba týden předtím se schání rekvizity, objednává se technika, připravují se právě ty shoty, přesně jak budou vypadat. A potom samotným produkčním dnu následuje potom postprodukce. Tohle je vždycky zajímavý, vlastně, když přijdu kamkoliv, kde se něco točí a já tam většinou jdu teda fotit, ať už backstage nebo něco takhle, to, co jsme fotili, tak vždycky žasnu nad tím, jak se to tam musí jako fakt na to video připravit, že to není jak ve fotce. Ve fotce, když prostě něco trošku ujede něco, tak se to vyretušuje, opraví, ale v tom videu vlastně opravdu zatmavený okna, zalepený, aby neprosvítal jediný paprsek, všechno nasvítit svýma světlama podle svých nějakých představ. Všechno se natáčí i na několikrát, protože se v několika záběrech pak se zjistí, že někde, nevím, byl povotočený hrníček, na druhou stranu složitý. Jo, je to tak. Určitě čím víc dáš do té přípravy, tím ti to potom usnadní na tom place. A jak dlouho se pak takovej shot stříhá? Dělal jsi to ty, nebo to dělal nějaký jiný stříhač? Tady v tom případě, tady jsem to dělal já. Tady jsem u toho seděl já. A shodou okolností teď mě napadá, natáčel to Tomáš Kalous. Ano. A Tomáš Kalous je jeden z dalších hostů v podcastu. Já už s ním mám natočený ten podcast, půjde až někdy po tobě. Ano. Ale tak je to zajímavé, že se to takhle sešlo. Určitě. Takže Tomáš to točil. Víš, s Tomášem jsem se bavil v podcastu hodně o Markovi Ztraceným a koncertech. Jo. A koncerty ty vůbec neděláš. Vím, že jsi dělal ty klipy, ale vlastně ke koncertům ses úplně nedostal, si myslím. Hele, dostal. Začínal jsem úplně původně jsem začínal na koncertech. Jezdil jsem vlastně... Já jsem byl jako v jeden čas hodně úzce spojený s vydavatelstvím Blackwood Records, což je rapový vydavatelství. Takže jezdil jsem třeba s Renangem na tour, nebo potom jsem se třeba dostal k ostravským raperům Sergejovi Barakudovi a Pastorovi, jestli někdo zná, tak s nima jsem třeba vodil nějakou tour. Na tom jsem začínal, na tom se vlastně spoustu lidí jako může naučit, může se třeba i trošku jako napromovat, dostat se do nějakých kruhů, kde třeba ukážu, že jsou šikovní a můžu se dostat i k nějakým větším věcem. Myslím si, že to je taková jako přirozená cesta. Takže tím jsem už začínal, ale nikdy jsem asi neměl ambici být nejlepší koncertní fotograf. Tak jako mám kolem sebe určitě nějaký šikovný kluky, kteří to dělají naprosto skvěle. Například Tony. Například Tony Košář je výborný koncertní fotograf. Potom bych asi zmínil Lukáše Matouška, Maty the Creator na Instagramu. Potom třeba Petr Dudek, výborný kluk. Ten je dobrý, Pardubák. No, super kluk, hrozně snaživý, taky začal relativně nedávno
fotit, nebo tak, co já jsem začal registrovat, jak jsme se bavili a velmi rychle se dostal na super úroveň. A potom samozřejmě kluci, kteří fotí velké arény, tak já nevím, třeba Petr Klaper. To jsou dobrý jména. Některý z nich znám. Ano. Jeden z dalších větších projektů, na kterém se podílíš, je Love Island. Ano. Kolik jsi dělal těch řad? Všechny 3 český. Vlastně já jsem jako od začátku toho projektu jsem u toho. A co tam konkrétně děláš? Konkrétně vlastně vyrábíme vždycky, nebo zatím všechny ty 3 ročníky, co proběhly, tak jsme k nim vyráběli takzvaný intro nebo IDčka, což pro představu, každá ta reality show začíná tím, že přijdou nějaký účastníci. A je potřeba to divákům představit, je potřeba, aby si od nich udělali nějaký obrázek. To znamená, v ten moment, kdy oni třeba v tomto případě přijdou do té vily, tak tam naskočí jejich minutový medailonek, kde oni o sobě povídají, ukazujou se a vlastně i trošku dávají jako nějaký indicie, proč by si třeba ty diváci měli oblíbit zrovna je. Zajímavý. A tohle ty natáčíš nebo režíruješ? Nebo... Ne. Tam jsem v roli hlavního kameramana. Je to jeden asi z největších projektů, na kterým dělám, co se týká třeba jako štábu nebo i příprav. A první rok jsme to vlastně měli úplně jako na starosti v produkci, právě jako moje firma. A potom vlastně další ročníky už se změnila vlastně trošku ta metodika toho, jak se to vyrábí a už se to vyrábí komplet televize nová celý pod sebou. Ale já jsem zůstal jako hlavní kameraman. Jak funguje tvoje firma? Vlastně, protože nemáš zaměstnance, že jako klasicky, máš jakože svoji produkci, Frame Guide. Frame Guide SRO, ano. A jak to jako funguje? Někdo ti poptá práci, snažíš se ji udělat ty, nebo když ty nemůžeš, tak si na to uděláš tým, nebo... Hele, přistupuji k tomu individuálně, já furt říkám, že to je taková jako hybridní produkce, hybridní agentura, to znamená, nesedíme někde fyzicky jako v kanclu, to znamená, nemusím platit sekretářku, která nám bude dělat kafe, nemusím platit služební auta a podobné věci, takže díky tomu já jsem schopný vlastně na každý ten kšeft jako alokovat ty správní lidi, který vím, že tomu jako něco přinesou. Takže v ten moment, kdy ta zakázka přijde, tak já se snažím vyhodnotit, je to něco, co zvládnu sám, nebo na to potřebuji tým, jsem na to já dostatečně kvalifikovaný, nebo je dobrý na to doporučit někoho jiného. To jako záleží. Většinou tak jako půl na půl. Ke mně většinou chodí takový ty středně velký zakázky, kde je prostě potřeba, abych to nešel dělat sám, aby jsme byli, já nevím, 3, 4. A ty si na tom děláš ten dozor takovej? Já si na tom dělám dozor a třeba nějakou část té práce. Třeba to točím, nebo třeba to režíru. Fakt hrozně záleží projekt od projektu. Nebo to stříháš? Nebo to stříhám. Ale to už jako míň, protože v tom si tolik nalibuju už, se přiznám. Měl jsi někdy nějaký trouble takhle s tím, že jsi někoho někam delegoval a musíš se na ty lidi spolehnout, když tam třeba nemůžeš jít a prostě nevím, někdo nepřišel na plác nebo jako za tvůj tým? Hele, stalo se mi třeba, že mi někdo z toho týmu dorazil na natáčení třeba o 3 hodiny později, protože prostě večer předtím se opil. Stalo se to určitě. Hele, to je určitě jedna z těch věcí, v kterých se jako pořád učím, a to je práce s těma lidma. Kor v ten moment, kdy ty lidi nemáš úplně zavázaný nějakým pracovně právním vztahem, to, že by to byli tvoji zaměstnanci. Prostě to jsou kamarádi na telefonu. Dejme tomu, je to prostě skupina freelancerů, nejsou to všechno úplně kamarádi, mám tam opravdu jako kluky, se kterými je ten vztah jako čistě pracovní, a ono to je lepší, než dělat jen s kamarádama. Protože ono se ti s nás se i jako někomu vynadá, když to není tvůj kamarád. Jo, takže spíš snažím se prostě učit pracovat s těma lidma, najímám ty lidi projektově a pak je samozřejmě to jako dost těžší, no. A musíš si je vypiplat, nebo si tam bereš lidi, co jsou zkušenější než ty v té jako čistě té práci, nevím, filmařský, anebo si bereš nějaký juniory, kterým dáváš možnost práce, protože začít natáčet pro nějaký reklamy nebo klipy není jen tak a ty dáš někomu tu šanci, trošku ho něco naučíš a vypipláš si ho. Hele, půl na půl. Jak v čem? Hele, mám i samozřejmě juniornější kluky, pro který i vím, že to je jako nějaká příležitost. Vidím v nich třeba potenciál, oni se na těch věcech, které spolu děláme, můžou i něco naučit a vím, že se to třeba jednou zúročí.
A pak je spoustu projektů, kde samozřejmě beru zkušenější lidi. Jo? Já nevím, v těch odvětvích, kterým já třeba úplně tolik nerozumím, tak si určitě vždycky beru lidi, kteří jsou profesionály ve svých oborech. To znamená, nevím, stylisty, zvukaře, maskérky, všechny tyhle ty věci, ke kterým já jsem jako nikdy nepřičuchl, tak určitě chci, aby ty lidi prostě byli jako úplně nejlepší, co můžou být. My se zase dostáváme k tomu, že vlastně čím víc si toho připravíš předem, tak potom v postprodukci ano. 100krát jednodušší. I na tom place. V ten moment, kdy prostě tam máš bandu profíků a každý ví přesně, co má dělat a co ta jeho profese jako obnáší a jaký jsou možný fuck-upy, které se mu můžou stát, tak o to s nás to potom všechno řeší, když něco takového jde. Jaký fuck-up se ti nejhorší stal, jestli si teď vzpomeneš na něco, nevím, i třeba srandovního? Já přemýšlím srandovního, ale určitě jsem si prošel všema možnýma zlomenýma kartama nebo ztracenýma kartama, takže jako určitě ztráta dat byla jako něco co mě... Ztratil jsi nějaký úplně důležitý, jako fakt jako kde celý den natáčel reklamu a potom prostě neměl data? Hele, takhle drahou věc asi ne, ale vlastně jednou jsme točili něco pro právě televizi Novu, takovou minisérii, takový ekologický pořad, takový skeče a jeden natáčecí den se nám úplně ztratil vlastně po tom natáčení. A stálo mi to docela dost peněz. Ono to je to nejdražší, že ty data. Ano, protože vlastně v ten moment už to není jako čas jenom můj, že abych to mohl opakovat, ale je to vlastně přesně čas celého štábu. Přesně zaplacená maskérka, zaplacený stylista, kameraman, lokace, herci, kostýmy, jo, prostě. A to je prostě věc, která se potom znovu musí opakovat a já ji musím zaplatit ze svý kapsy. Naštěstí takováhle jako velká věc se stala jenom jednou. A samozřejmě je to velký učení. Snad se to nebude opakovat. Ano. Teďka tady jsme v autě, za náma je Unip Arena na Podviňáku. Co tam jdeš dělat ty? Dneska nás na Podviňáku v Unip Areně čeká gala večer I'm Fighter XRFA s pořadovým číslem 10, respektive je to 10. gala večer organizace I'm Fighter. Ale je to první spojení vlastně dvou organizací dohromady. Bude to večer bojových sportů, konkrétně MMA. A já se tam jdu vlastně starat o vás trochu. Ne, budu tam fotit, ale především budu tak nějak zase jako trošku dozorovat na to, aby celá ta foto-video složka dělala, co má. To znamená, my jsme tady zase dneska opět, nejsem tady sám, jsme tady v nějakém týmu, jako spolupracovníci. To znamená, jsme tady fotografové, jsme tady kameramani a každý tady bude mít nějaký svůj specifický úkol. A já budu tak nějak jenom jako hlavně dohlížet na to, aby každý ten úkol jako splnil. Prostě plus do toho budu já vykonávat tu fotografii. Když něco nepůjde, tak to jde za tebou. Přesně tak. Nevděčná činnost. Ano, zodpovědnost. To by se narodila nedávno dcera. Ano. Nedávno, půl roku tak? 9 měsíců už to je. 9 měsíců. 9 měsíců jsme ji společně zapíjeli ještě. To letí. Ale to bylo poslední den, kdy jsem měl alkohol, podle mě, protože jsem tak přestal pít. Ano. A s tím souvisí naše foto, video, práce na počítači, postprodukce, protože já třeba hrozně rád pracuji večer, když mám nějakou práci na počítači, tak přes den se mi jí moc nechce dělat, blbě se mi na to soustředí, jak je světlo, tohle, jakmile je tma, sednu k počítači, udělám si kafe a jdu makat. Jak tohle to máš ty a jak to jde s malou dcerou? To, jak jsi vlastně popsal to, jak to máš ty, tak já si myslím, že to mám velmi podobně. Je to věc, která mě zůstala v životě. Naopak vlastně ono to je trošku jako vyžadující, respektive já jsem vlastně předtím měl kancelář mimo domov. Chodil jsem jako do kanclu, prostě měl jsem nějaké jako svoje kreativní místo a přesně v ten moment, kdy jsem věděl, že mě se narodí dcera, tak jsem samozřejmě o tom přemýšlel, pozoroval jsem i, jak to mají třeba některý naši kolegové, kteří dělají tu samou práci a mají děti. A věděl jsem, že jediný, jak já jsem schopen trošku skloubit ten rodinný život s tím pracovním, je, že budu pracovat doma. Jo, mám doma normálně svoji pracovnu, ale samozřejmě přes den je to jako těžký něco vlastně jako udělat, nebo hele, jasně pracuju, ale vím, že nejsem tak efektivní, protože
nedokážu té dceře říct úplně jako ne. Není to, že bych přes den nedokázal nic udělat, to vůbec ne, ale samozřejmě ta efektivita je potom jako večer v ten moment, kdy jako dcera se ženou jdou spát, je, já nevím, 10 hodin, to znamená, že ti přestanou i vlastně jako lidi volat, nemusíš řešit takový ty produkčně organizační věci a máš opravdu jenom klid na tu svoji jako flow, tak to mám úplně nejradši, no. Takže moje jako nejproduktivnější okno časový, kdy já pracuju, tak je třeba od 10 do 2. To mám asi nejradši, protože to se opravdu jako můžu do toho ponořit a opravdu nic mě neruší. A co děláš za činnost nejvíc tady v tom čase? Jak ti to vyjde, nebo víc edituješ videa, nebo si připravuješ scénáře, nebo... Hele, jak to vyjde, prostě co je samozřejmě potřeba. Ale nejčastěji v tuhletu dobu jako edituju anebo se připravuju. Přesně to, co jsi vyjmenoval. Máš nějaký teď momentálně zajímavý projekt, na který se buď připravuješ, nebo který tě čeká? Hele, toč těch sportovních aktivit, nebo někam letíš? Jo, z toho, co můžu mluvit, tak to jsou asi teďka samý relativně eventové věci. Přede mnou největší věc, kam jako jedu, tak jedu právě v rámci toho projektu, o kterém už jsme se bavili, tak jedu s českou reprezentací žen, tak jedu do Dánska na mistrovství světa. Českou reprezentací žen jakého sportu? V házené, to jsem zapomněl zmínit. Ano, jsou to české házenkářky. Tak, je to spojený s tím projektem XX8? Ano, je to spojený s tím projektem XX8, to znamená, je to spojený s jejich olympijským snem. Tak já vlastně jedu mapovat část toho jejich olympijského sna do Dánska. A co tam budeš takhle tvořit s nimi? Mám si to představit, protože já jak jezdím s chlapama s fotbalovou reprezentací, tak ty tam budeš sám za ten foto-video tým a budeš jim prostě dělat fotky ze zápasů, video rozhovory po zápasech, nebo víc jako reklamní videa, nebo TikTok v trendy dneska. Ta moje role tam je samozřejmě taková multifunkční, vzhledem tomu, že tam jedu na to sám. Tam nejde žádný tým, kde by každý se mohl jako věnovat něčemu, budu tam vlastně na to já sám. To znamená, mým úkolem bude dělat nějaký fotky, aby měli ty holky jako pro sebe, plus ten svaz, aby mohl jako něco používat na sítích. Budu tam vyrábět i nějaký krátký videa, nějaký třeba rozhovory, aby se medailonky. Přesně tak. Plus samozřejmě ta agentura je napojená i na všechny různý sportovní média v České republice, který i oni si vlastně nechci říct vyžadujou, ale je vlastně s nima nějaká domluva, že oni nějaký určitý typ obsahu chtějí vyrobit na klíč a to se jim skrz tu agenturu vlastně vyrábí. Jo, takže to budeme dělat, plus samozřejmě z toho bude vznikat nějaký dokument, což už je vlastně jako ta nejkreativnější činnost, kterou já tam jedu dělat. A dokument z toho jednoho mistrovství, nebo z nějakého celkový jejich cesty na ten sen, což je ta olympiáda? Jo. Tady teďka v tenhle moment se bude ten krátkodobý cíl je vytvořit dokument o tom jednotlivém mistrovství, aby se ukázalo trošku to zákulisí, že vlastně ta házená je zajímavý sport, to, co všechny ty holky musí podstupovat, to, aby to vůbec mohly hrát, aby se mohly na to mistrovství dostat. My jsme nějaký takovýhle menší jako dokument vyráběli z té kvalifikace, kdy oni se tam dostávali, a teď to budeme vyrábět přímo z toho samotného mistrovství, aby jsme ukázali, jak to funguje. S těmahle holkama, s kterýma ty tam pojedeš, tak už si něco vyráběl. Ano, určitě. Takže tě znají. Jo, přesně tak. Jak tě vzali, protože to je do 19 let, si říkal? Ne, jsou to normálně dospělé holky. Jo, dospělé holky, tak jsem nebo se přeslech. Ženy, pardon. Ženy. Akorát ono teda samozřejmě většina z nich je mladších než já. Když jsem u toho, kolik ti je, Davide? Mě 29 teďka. 29, mladý kluk. Ano. A to je jedno, takže jak tě vzali mezi sebe ty holky? Nebo protože klučičí stopa v ženském týmu samozřejmě můžou být stydět se někdy při rozhovorech, při focení, nebo já nevím, jak mají trenérský tým, jestli ho mají víc složený z ženských nebo z chlapů, tak jenom jak tebe vzali? Jo. Hele, tohleto, myslím, že jsi narazil na zajímavý téma, protože tohle tam určitě je, kdy do ženského kolektivu vlastně přijde jako muž. Oni samozřejmě částečně na to jsou zvyklí, protože ten realizační tým, ty trenéři a fyzioterapeuti a nevím, technické vedoucí, tak z větší části jsou to muži, jsou tam samozřejmě i ženy, ale určitě tam jako na začátku té spolupráce vždycky probíhá nějaký takový zájem oťukávání a hledání té důvěry mezi sebou. Jo, já už vlastně teď je to nějaký podle mě třeba rok a půl,
co se okolo těch jednotlivých reprezentací ochomejtám, takže už se nějak známe. Už tam jako ta důvěra trošku vzniká. Už jsem za některýma hráčkama právě byl, třeba i v zahraničí, kde oni hrajou jako v klubu. To znamená, tam je ta důvěra třeba ještě trošku lepší, protože jsme měli jako časy spolu promluvit jako mimo pracovně, tak prostě jako ten pokec, jde se na trénink. Tak. Přesně oni zjistí vlastně i co ty jsi za člověka, zjistí, že třeba nejseš úplně jako narušitel pro ně, seš tam vlastně kvůli nim, seš tam, protože chceš pomáhat tomu, aby oni byli vidět. A oni chtějí, holky samotný třeba ti říkají, hele Davide, udělej mě fotku, já nemám z minulého tréninku fotku, chtěla bych na Instagram fotku, chodí za tebou už tak i takhle, nebo to zatím ne? Někde jo, na některých svazech jo, tady konkrétně na té házení to tak úplně není, oni mají svého PR manažera, který mu všechny tyhle ty svoje požadavky sdělují a on je potom tlumočí mě a na základě toho to trošku jako organizujeme, aby to šlo skloubit. Protože ono ještě samozřejmě druhá věc, kterou jsme tady asi úplně neřekli, že ono u toho sportu to není tak jednoduchý, jako když děláš třeba reklamní focení. U reklamního focení se vlastně všechno podřizuje tomu výsledku. Mediálnímu. Tady to není tak jednoduchý. Tady vlastně se vždycky závislý na tom rozvrhu, na tom, co se zrovna hraje za zápasy, co je za šampionát, jestli zrovna trenér třeba má náladu vůbec jako ti ty holky jako svěřit. Vlastně je to nějaký neustálý boj s časem. To trochu znám a vím, že vždycky na prd třeba po nevydařeném zápase Udělat rozhovor je ještě OK, protože jsou na to ty lidi zvyklí a vědějí, že musí. Ale udělat nějaký jako zajímavější věci na sociální sítě, nevím, potřebuješ udělat medailonek, potřebuješ udělat nějaký jako zajímavější, hezčí video a je v plánu ho udělat, den po zápase, no ale zápas se nevyvede. A přijde ti tam hráč, který nemá náladu, protože jemu se třeba nepoved zápas, nebo ho trenér prostě pokáral, jo? Nebo takhle, takže tohle to je složitější u toho sportu, to jenom jako podtrhávám to, co si řekl, že u toho sportu je to, ale často po tobě chtějí výsledek jako reklama. No jasně, samozřejmě. Často po tobě chtějí výsledek, aby vypadal skoro jak reklama, jak z plagátu, ale musíš ho stihnout udělat během úplně normálního tréninkového nebo herního dne, zaběhu, bez nějakých velkých příprav. No, takže. Hele, ono vlastně, to, co popisujeme, tak je z velké části nějaká jako reportážní činnost. A mám pocit, že se na to trošku očima našich kolegů kouká jako na, nechci říkat jako podřadnou věc, ale vlastně takovou tu jako jednodušší věc. Já si myslím, že tak vůbec není. Naopak díky všem těm okolnostem, tady se ukáže, jak velký zkušenosti už máš, že jsi schopnej právě v takových často bojových podmínkách udělat dobrý výsledek. Takže myslím si, že tohle není typ reportáže, na který se dá začít, naopak to je věc, kam můžeš až po nějakých zkušenostech. Souhlasíš se mnou? Souhlasím s tebou a teďka můžu vlastně i říct takovou jednu menší zkušenost, protože zrovna jsem minulý týden byl v Manchesteru fotit Octagon, a dělal jsem si nějaký storíčka ze zákulisí a jeden z sledujících mi napsal, že se moc s těma fotkama, jak to říct, dává mi moc velkou péči a že on fotí pro agentury a on by se tímhle stylem práce neuživil, protože prostě musí dělat na kvantitu a posílá fotky přes FTPko, rovnou z foťáku, neupravený, což já samozřejmě chápu. Je to agentura, on potřebuje dojít na akci, vyfotit 100 fotek a běžet na další akci. Jo. Ale já s tím jako nesouhlasím, protože přesně takhle bych začínal. Chodil a fotil a jenom odevzdával karty a nedával tomu péči, měl to na tu kvantitu. Jo. A to se dostáváme tam, co si řekl, že jsem se dostal až do té doby, kdy já se můžu s těma fotkama trochu mazlit a prostě jim věnovat péči. Jo. A nemusím jich udělat tolik, ale udělám je tak, aby působily zajímavějc. Prostě, že neodezdám 300 neupravených fotek, ale odezdám 100 upravených fotek, z kterých lidi řeknou, wow, jak jsi to udělal, jak jsi to ani nevyfotil, ale prostě jak jsi to stihnul udělat takový barevný úpravy a Jo, určitě, hele, myslím si, že to, co jsi popsal, tak ono nejenom, že tomu dáváš tu postprodukci navíc, kterou tomu třeba někdy nedávají, ale přijde mi, že ty i hodně jako si hraješ s těma momentama, který umíš jako podtrhnout. Který umíš lovit, umíš je podtrhnout, ten edit tomu jako ještě dodává, víš, že to tomu dává tu atmosféru. Mně přijde, že to, co jsi popsal, tak většina těch reportážních fotografů
kterým já jsem ani jako nikdy nebyl takovým jako sportovním fotografem, ani jsem nikdy neměl tendenci být, tak jedou hodně podle nějakých takových pravidel, mi přijde trošku. Jo? Co se týká i vlastně jako chytání těch momentů, těch kompozic, že už je to už je opravdu víc jako reportážní práce bez nějakého přesahu. Ale mně přijde, že to, co děláš ty, je prostě úplně jiný. A proto si myslím, že jsi to tak úspěšný. Asi to jiný je. A já musím říct, že teda fakt kolikrát po akci si řeknu, já tam nemám dobrý fotky. Prostě to říkáš už vždycky. Ne, ale opravdu fakt si to myslím. A třeba teď jsem byl v minulý týden, dneska je co? Dneska je Sobota, tak tenhle týden, ve čtvrtek předevčírem jsem byl fotit AS Řím na Slávii, hráli a taky odcházel jsem s tím, že Slávie dala 2 góly, hrála úplně neuvěřitelně, bylo tam hrozně emocí a já ani jeden gól nemám vyfocený radost, protože ty hráči se rozhodli, že když dají gól, tak se otočí a poběží na druhou stranu. A ne tam, kam běžejí většinou, ale prostě na druhou stranu. A nemám z toho nic a teď končil zápas. 2-0, euforie a já jsem úplně se držel za hlavu a říkám, do prdele, já nemám jedinou jako pořádnou emoční fotku, takový to, jestli řekneš, jo, ten zápas byl dobrý a k němu patří tady ta fotka. Pak jsem si říkal, teda ještě jsem jako doufal, že to udržej, protože jsem věděl, že na konci nějaký emoce budou, jako se radujou, že budou děkovat fanouškům. No, ale chtěl jsem se dostat k tomu, že vlastně potom, když jsem procházel ty fotky, tak přesně, já vidím jako fotku a přijde mi, že jsem jí při zápase si řekl, obyč. Ale přesně, oříznuji zajímavě, prostě dám jí nějakou jinou dynamiku, upravím barvy, upravím kontrast a najednou mně přijde, že občas tam jako vyleze něco, co je v té fotce schovaný. Nevím, jak to říct, ale fakt často mám pocit, že odejdu z akce s tím, že mám úplný prd a pak tam vždycky něco najdu. Jo. Chápu přesně, o čem mluvíš. Je to prostě o tom, že možná zase to je taky nějaký tvoje sepnutí jako pravidel, že máš pocit, hele, já bych vlastně měl mít vyfocený ten gól, protože to by přesně ten fotograf, který fotí pro tu agenturu, musel mít splněný. Já nevím, aby dostal zaplaceno, aby byl se svou spokojený, ale tam chodíš jako lovit tu atmosféru, která potom z toho vyleze z těch fotek. Víš? A to je prostě ono. Jako, to mi přijde, že je vlastně tvůj úkol. Přenést potom jako toho sledujícího, který to uvidí někde jako na síti nebo někde u článku a má pocit, jako by tam byl. A tohle si myslím, že děláš skvěle. Tím jsou spojený vlastně, tím se dostáváme trošku k sociálním sítím. Když se podívám na tvůj Instagram, teď ho tady nemám otevřený, ale máš tam nějaký samozřejmě backstage fotky z toho, jak natáčíš. Máš tam i nějaký výsledky těch jako focení. Jo. Celkově to vypadá hezky, ten feed máš jako sladěný, zajímavý. Jakou tomu jako dáváš péči sociálním sítím? Máš je někde až na 2., 3. kolej, protože prostě business je něco jiného než Instagram, nebo máš to jako portfolio postavený, nebo jak koukáš na sociální sítě, konkrétně teďka Instagram? Já se přiznám, že já s nima úplně nedobře pracuju. To znamená to, že to, co jsi popsal, jak vypadá můj Instagram, tak to je z toho důvodu, že já jsem dřív to vnímal jako nějaký portfolio. Samozřejmě nikdy jsem nebyl ten člověk, který by uměl s těma sítěma pracovat jako se sítěma a ne jenom jako z výstavu obrázků, což jako tak to být nemá, že jo. Samozřejmě máš ty jako smyslem sociální sítí je komunikovat s lidma a to já jsem nikdy popravdě moc nedělal. Takže díky tomu já jsem ani nikdy neměl jako žádnou velkou pozornost a popravdě já jsem o ní jako nikdy ani nestál. Nepřišlo mi to důležitý, protože já jsem tu práci vlastně měl jako vždycky, aniž bych se těm sítím věnoval. Jo, ani to vlastně nikdy nebyla jako moje vášeň. Jako sdílet tam vlastně něco víc jako než pracovního, nebo hodně lidí tahat do té backstage. Nikdy mi to vlastně jako nešlo. Takže nejsem si jistý, jestli já ti na to jako dokážu. To nejde o to, abys na to odpověděl. Mně jde o to, že každý na to má právě jiný pohled a chci ten pohled vidět od každého, nebo vidět ho od každého, protože já to mám taky postavený zase obráceně trošku. Ano. Snažím se prostě dělat si nějaký self-promo. Jo. Takový jako nenásilný, takový jako, že vím, že tady je 1000 stejně dobrých, mnohem lepších sportovních fotografů nebo fotografů v různých žánrech, MMA fotografů, který by moji práci dělali i mnohem líp než já.
jenom prostě nejsou vidět, protože, nevím, třeba nemají na to náladu to dělat, nebo si myslejí, že to není potřeba, nebo naopak mají spoustu jiných kšeftů a vůbec to nepotřebují dělat. Něco možná jako tvůj případ. Jo, já si myslím, že to si myslím, že ten poslední případ si asi řekl můj a vlastně víc těch argumentů, co jsi řekl, vlastně i já měl jsem samozřejmě období ty sítě už tady jako za tu dobu, co to dělám, jsou tady s námi jako celou dobu, jsou tady dlouho a byla období, kdy jsem neměl náladu to dělat, pak mě to občas jako chytne, pak si zase řeknu, hele, ono to vlastně jako důležitý není, té práce máš prostě jako hodně. Obecně já nejsem asi jako, nechci říkat extrovertní člověk, protože si myslím, že být nemusíš, ale nejsem prostě člověk, který má jako potřebu ty věci nějak jako do hloubky sdílet. To ne, to jsem řekl špatně. Ale nevím, jako ty jsi s tím prostě naučil jako pracovat velmi jako nenásilně, přijde mi to přirozeně, to, co děláš a je vidět, že to děláš dobře, protože to jako funguje. Já teď tady jenom projíždím tvůj Instagram a koukám na to. To můžu tam pak dát, že nahrávám obrazovku. Já teda taky mám v období, kdy za 2 měsíce nedám jediný příspěvek, za týden se tam objeví 2 storíčka a pak mám období, kdy dám 2 příspěvky za 3 dny. Jo. Takže vím, že to je hodně o té náladě. Jo, ale určitě to. Hele, já si myslím, že je to úplně stejný jako v té práci jako takový v tom kóru, v tom, já nevím, focení, točení nebo cokoliv děláš, tak jako dobře můžeš dělat stejně jenom věc, kterou máš nějak rád, který máš aspoň trošku vášeň. Jo, takže i když ty to třeba nevíš, tak tebe to prostě jako musí bavit. Ty si to prostě jako by musíš vlastně užívat. Abys to dělal dobře. Já prostě nevěřím tomu, že ti někdo dá zaručený postup, jak dělat sítě, ale tebe, když to prostě jako nebaví, nevychází to z tebe, takže tak to budeš to dělat nebude dobře. mít ty výsledky. V životě tam nebudeš tak autentický. Jo? Takže prostě základní předpoklad je, aby tě to bavilo. Jak to tady tak procházím, ten tvůj Instagram, tak vidím přesně, na jakých projektech jsme dělali spolu. Nebo tady vidím Kazmu. Jasně. I am Fighter. Ano. Ještě něco ne. Ten Megapixel tady není. Ne, to tam nebude. A sport ženský sem nedáváš vůbec, koukám. Ne. Já nedávám tam moc ženských, ano. Super. Jediná ženská na mém Instagramu je moje dcera. A ještě jsem viděl někde tvoji ženu. Jo, to tam asi určitě. Ale ta dcera je úplně tady nejvíš teďka. ano, přesně tak. A co za techniku vlastníš a co rentuješ? Jo. Co se týká techniky, kterou mám vlastní, tak jako primární kameru, kterou používám, je kamera Zeikem S6, to znamená, je to super 35 senzor, je to velmi podobný, je to blízko APS-C senzorům. Tak to je kamera, kterou teďka vlastním asi 2 roky a jsem s ní úplně spokojený. Potom vlastním bezrcadlovky od Fujifilmu. Ty mám teďka aktuálně 3. Jako hlavní tu bezrcadlovku používám Fujifilm X-H2, což byl pro mě po dlouhých letech upgrade od Fujifilmu X-T3, ale když X-T3 je vlastně už jako docela starý foťák, myslím, že vycházel někdy 2018 třeba. Já ti tyhle letopočty neřeknu. No, ale zhruba tak jako pocitově, to je prostě třeba 5 let starý foťák, jo, nevím, na sekundárním trhu. To bude zhruba. Na sekundárním trhu se dneska pohybuje, já nevím, třeba za 10 000, jo, nebo jako už vlastně je to úplně mimo dnešní jako ligu. Je to v ceně ani ne novýho GoPra. No jasně. Prostě. A já s tím normálně chodím jako fotit kšefty. Jako pořád. A vůbec mi to není blbý a já prostě vím, že i tak jako odevzdám dobrou věc. Já nejsem člověk, který je takovej ten technologický geek, potřebuje vždycky jako to nejnovější, nejlepší. Já potřebuji tu svou techniku jako znát, potřebuji vidět, jaký má limity, potřebuji vidět, teda samozřejmě se na ní můžu spolehnout, samozřejmě nechceš mít jako rozbitý věci, ale jako nejsem úplně takový ten jako pixel hunter, že vyjde věc jako s větším rozlišením a ji hnedka potřebuji. Vůbec. Ne. Naopak, já si vlastně jako užívám to, že já si úplně užívám ten pocit, že jdu na kšeft a mám třeba horší techniku než ten jakoby, kdo tam je vedle mě a odeznám lepší věci. To je pravda. A já vím, že jsme to řešili nějak, že tenkrát ještě jsem měl, když já jsem měl XT4, tak ty jsi měl tu XT3 pořád a že jsem ti říkal, proč si nekoupíš XT4, má stabilizaci, spousta těch videí jde dělat z ruky,
nemusíš mít vždycky jako ronina a tohle a ty prostě, ne, já chci XT3, já nepotřebuju zatím. A já jsem ti pomalu tu XH2 musel jako vnutit a říct ti, dělej už si ji kup. Prostě, jo. Hele, pro mě to je i vlastně vždycky trošku challenge toho se vlastně jako vypušovat k nějakým kreativnějším řešením. Víš, že jako prostě nikdy jsem nebyl ten, který na to úplně spolíhal. Vlastně i když už povídáme o tom, že si mě motivoval v rámci Fujifilmu, tak i ty jsi byl ten, který mě motivoval vůbec jako k němu přejít. Já jsem totiž byl předtím, jsem fotil na Sony. To už si ani nepamatuju. To znamená, fotil jsem na full frameový snímače a vlastně já jsem udělal jakoby downgrade, já jsem šel dolů, já jsem šel vlastně na horší snímač. A i to pro mě byla určitá forma challenge, abych sám sobě i ostatním ukázal, že ten typ zakázek, který dělám, můžu dělat i s papírově horší technikou. Ale je to papírově horší technika, nebo ani no, ne horší. Hele, fyziku neoklameš, prostě jako na tom menším čipu, tím, že... Menší skla, menší optika. Přesně tak a i vlastně ty pixely jsou blíž sobě, to znamená, hele, o hodně ohledech prostě úplně racionálně to jako tu fyziku jako neojebeš. Prostě je ten snímač jako v něčem horší. Jo, prostě je menší, tak to tak prostě je. Ale já jsem prostě sobě i tomu okolí jako chtěl ukázat, že i s tou horší technikou to prostě jde. A nikdo nikdy nic neřekl. Teď jsem třeba s tou XT3 fotil toho posledního Kazmu. A úplně v pohodě. Money Rain. Money Rain, ano. Money Rain, to byla dobrá akce? A naopak, tam třeba musím vyzvihnout, tam jsem si tu XT3 vybral schválně, protože vlastně jsme šli fotit plnění toho kontejneru a fotilo se to prostě uprostřed noci, uprostřed pole, kde vlastně nebylo úplně jako nějaký dobrý světlo a já jsem věděl, že budu potřebovat tlačit ISO hodně nahoru. A věděl jsem, že třeba tohle je něco, v čem XT3 jako vyniká, že má velmi dobrý lowlight na ISO 12800 fotíš a máš to úplně jako krásně. A oproti? Oproti třeba té XH2, která tím, že má právě vyšší rozlišení, to znamená ty pixely jsou blíž sobě, to znamená při vyšší citlivosti vzniká větší šum, tak ta XT3 byla vhodnější nástroj na ten typ jobu. Takže ty nemáš S-ko, sorry. Ty nemáš ne, mám klasickou protože XH2, právě, ano. Jo, když fotím MMA, tak H2S, který má menší, méně pixelů, tak je v tom lowlightu lepší než právě ten 40 megapixelový. Jo, určitě. Takže vlastně tam je to podobný tomu i XT3. Ano. Vlastně čím větší máš rozlišení, tím větší sklon ty snímače mají k šumu vzniku. A teda samozřejmě ještě Fujifilm jako je fantastický v tom, že on jakoby nedělá ten barevný šum, on tak jako hezky zrní. Což bylo velmi příjemné jako překvapení oproti tomu, když jsem fotil na jiný značky. Hlavně v dnešní době, i když by nějaký snímač víc šuměl, tak máš denoise. V době umělé inteligence denoiseu ta teda je někdy zázračná, ji moc nepoužívám, ale je to jeden z důvodů, proč jsem hodně začal upravovat fotky na počítači a ne na iPadu, protože když už nějaká fotka se mi povede a prostě hold to trošku šumí, protože vysoký ISO ještě tahá se ze stínů, jo, u toho MMA často, když se fakt fotí někam, kde jsou srolovaný ty zápasníci dole u klece a není tam světlo jako vůbec, tak se může stát, že fakt toho šumu pak tam je trošku víc, když vytáhneš stíny. No a pak prostě 1-2 fotky za gala večer, když se povedou a jenom jsou přešumělý, tak je přejedeš tady tím. A... Jo. Jenom ještě k té technice bych chtěl říct, že jsem si dřív, když jsem začínal, tak jsem si myslel, že to je důležitý. Nebo jako myslel jsem si, že to je jako trochu i definující to, co děláš. A jenom bych chtěl říct, že vůbec nemusíte se honit za úplně těma nejnovějšíma věcma vždycky. Já opravdu jsem často schopnej s foťákem v tržní hodnotě 10 000 korun a objektivem Veltrox 23 za 5 000, tak jsem schopný vyfotit prostě jako zakázku a udělám to tak dobře, že za ní dostanu několikanásobek toho, co vůbec ta technika stojí. A nemusíš kupovat foťák za 150, objektiv za 70. Vůbec. Opravdu fakt takový to klišé, co se říká, hele, že ta fotka se prostě jako tvoří tady, naučte se prostě jako vnímat světlo, naučte se s ním pracovat, naučte se pracovat s lidma, naučte se vyprávět ten příběh, vytáhnout tu emoci z toho a to za vás žádná technika neudělá. Já mám s Fujifilmem a říkám to jakoby každému, když se s ním o tom bavím, mě na Fujifilmu baví, že mě s ním focení baví. Jo. Mě fakt s ním focení baví každý den. Můžu to ten foťák mít v ruce prostě
10 dní po sobě a prostě mě bude bavit dělat ty fotky. Byl jsem před pár rokama, dneska už před pár rokama na jedné Sony akci, kde mi dávali vyzkoušet foťáky. Ty foťáky byly bezesporu super, ale prostě mě za to odpoledne to prostě přestalo, nebo ne přestalo bavit, ale prostě pak jsem přišel domů, vzal jsem si XT2 tenkrát ještě a říkal jsem, tohle je ten foťák, který mě chci fotit. Jo. Takže takhle si na to mám. Musím říct, že ten fun factor to opravdu jako má a tím si mě to i získalo, když jsem vlastně ještě fotil právě na Sony a viděl jsem u tebe tenkrát jsme tak nějaký XT3 nebo tak mě to fakt jako nadchlo. XT2 jsem měl. Možná XT2. Vlastně jak to vypadá, všechny ty ovladače jako nahoře, to, že máš sonový kroužek, to je věc, z který já prostě už jako nechci uhnout. To je taková bomba. A některé další značky na to přešly už. Jo? Myslím si, že Sony už má nějaký celonový kroužky. Jo, máš pravdu, viděl jsem kolegů se Sony, že to mají taky, no. Asi jenom některý, ale je to fakt věc, kterou já bych neměnil. Ne, ale obecně ten pocit, jaký máš, když s tím fotíš, když to držíš v ruce, to, jak jsou ty těla konstruovaný, že to není prostě žádný plasták, pak to, co z toho leze, jako všechny ty filmové emulace, no to je bomba prostě. Ale fakt je to zábavná věc. Ty nemáš 100, veď, žádnou? Ne, 100 nemám, viděl jsem ji akorát vždycky u tebe a to je taky moc hezká věc. Nechceš jí někdy si vyzkoušet? Možná koupit? Jo? Ne, nějaký takový jako vejlety. Jsem tomu otevřen. Aktuálně jako takovýhle právě nepracovní kombo používám třeba jednu z těch svých XT3 s Viltroxem 23, což je nejmenší setup, na který já se dokážu dostat. A hlavně to hodně podobný, 23 mm, ano. Nízká clona, nebo takhle ústovky, je ta clona F2, tady je to trošku lepší. Tady je to asi 1.4, ale jasně, to je úplně... Ale je to takhle prostě do ruky. Tak, přesně. Dáš si to do nějaký malý tašky, že nemusíš kvůli tomu tahat fotobatoh, můžeš to mít pořád u sebe, nebo si to hodím na Peak Design Slide a můžu to mít celý, to můžu sebou tahat a vůbec mi to jako nevadí. Mě teď napadlo úplně, když jsme se bavili o tom MMA, že já jsem vlastně někdy před, jak to bude dlouho, Street Fighter. Ano, to jsou. Možná už 2. To jsou 3, podle mě. Ten poslední, jak jsem ho fotil na 100? Hele, nevím, ale vím, že určitě nějaký si na to odfotil. Tak já to jenom řeknu tady lidem. Tak jsem si řekl, že jeden MMA gala večer, Street Fighter v garážích, takový menší gala večer, že jako odfotím celý na tady to, na X100 Včko to bylo. A musím říct, že mě to hrozně bavilo. Objektiv 23 mm na přepočet nějakých 35 mm a musím říct, že mě hrozně bavilo vlastně, že člověk nic neřešil, nějaký sundávání v objektivů, jak jim fotit ohniskem, všechno jsem tak nějak odfotil takhle od voka, chodil jsem si a udělal jsem z toho strašně zajímavou reportáž. To bych mimochodem doporučil každému, kdo se chce co nejvíc naučit komponovat a je asi jedno v jakém stádiu člověk je, jako v té zkušenosti, tak ty pevný skla jsou skvělý v tom, že vás nutí být kreativní. Protože ono, když máš jako zoom, tak je strašně jednoduchý prostě stát na místě a jenom jakoby zazoomovat, aby si našel tu ideální kompozici. Když máš pevnou třeba tu 23, což po přepočtu 35 je jako moje úplně favorite ohnisko, tak ty musíš neustále jakoby někam pro to běhat, hledáš kreativní úhly, chodíš víc k zemi, nebo naopak se snažíš něco dostat do popředí, abys to měl v neostrosti. Myslím si, že to je naprosto skvělý na to trénovat kompozice a hledání těch momentů. Souhlasíš? Souhlasím. Super. Je ještě něco, co bys chtěl posluchačům říct? Dělejte, co máte rádi. Najděte, pro co máte vášeň a zopakovat ještě jednou, kde tě když tak najdou na sociálních sítích, kdyby se chtěli podívat na nějakou tvoji práci. Jo, kdybyste mě chtěli najít na sociálních sítích, chtěli byste vidět nejméně aktivní profil na celém Instagramu, tak je to Dave_Define. Dave_Define. Super, dík. Tak jo. Čau. Čau. Na předplatitele mého Instagramu blackart.cz čeká ještě 15-minutový přídavek, kde s Davidem rozebíráme nějaké nacenění jeho tvorby nebo například bližší pohled do zákulisí natáčení Love Islandu.